Karel Gott mě zahřeje. Zůstanu na noc počár vypcha, hej. Dech sedmi kráskám, prý vláhu dám, mým dávným láskám se podobá. Moje slzy sákne z kapky, deště sákne ze kapky. Nápoj lásky číslo 10, znám recept, podej čbám. Kapky deště vsákne zem, já blázen jsem, když je hledám. Nápoj lásky číslo 10, poslední těch šanci mám. Černý šat, co ti mám povídat, snadno jak mám jí rád. Odešla náhle, za ní ho oblékám, oho. Pláž je déšť, oči tím, že neotočí hlavu svou. A když se směji, jen kamenou masku mám, s tím nocí vlídným dech slzí splál. Já bloumám s tím na vlnách. Moje slzy vsákne zem, já blázen jsem, když je hledám. Nápoj lásky číslo 10, znám vám recept, podejď vám. Moje slzy vsákne zem, já blázen jsem, když je volám. Paní Iveta Vlčková, ale je pravda, ať je to jak chce, že jste nadzvedla tohleto obecenstvo. A nepovídejte. No jistě, si dívejte. Taky z Mladý Boleslaví. Obrovský sympatik. Kde se vyrábí jako auto. No, tam vy pracujete? Ano. Tam vy pracujete? Zase na druhé straně musíme říct... Je to 60 kilometrů. Že je to kousek k nám? No, rychlíkovým autobusem za hodinu. Dá se to i uběhnout? No to já nevím. Sportovala jste někdy? Sportovala. A co? Běhu. Než jsem začala kouřit. To je pak nejhorší. Běhala jste dlouhý nebo krátký tratě? No, ze začátku. Dlouhý, pak krátký. A potom přišly ty cigára. Tak když přišly cigarety, tak to bylo nejhorší. To už pak člověk nemohl stačit s dechem. No, když si člověk zapálí cigáro, kolik tak asi uběhne? No, jednou jsem zkoušela doutník a známej mi ho stopnul půl hodiny. Půl hodiny? Doutník? A přitom jste běžela, ne? Ne, to ne. No, jste seděla a kouřila doutník půl hodinky. Ano. Dobře, tam pracujete, Mladý Boleslavi. Ano. Dobře, co děláte? Konkrétně. Já sundávám plasty, aby se nepoškrábaly dveře. Jako u auta, myslím. U auta, samozřejmě. A je to zaplastovaný? Ano. A vy je sundáváte? Někdo to... nasazuje a já to sundávám. Tomu se říká dělba práce. Ano. Jste muzikální, zpíváte si ráda i v práci? To víte, že jo. Jo. Kolik vás tam je tak na place? No tak já si zpívám. I ženský teda jako poslouchají, taky mi říkali, no, držíme ti palce a zkus to někdy to zpívání. Takže sama jste se přihlásila? Já sama. No to je... Protože jsem z muzikální rodiny. To je jasný.
Babička, mámina, máma, ochotnickým divadle. Otec, ten měl domácí kapelu a jeho bratr, ten hrál v Ústeckým divadle o poberetách. A vy sama na něco hrajete, nebo jste hrála, zkoušela? No, ty neumím. Od pátý třídy jsme se jako neučili. To nevadí, že se neumí na ty. No, zkoušela jsem na klavír. Na klavír? Umím, tak bejvávalo. Bejvávalo. A ještě něčím vyplňujete svůj volný čas, mladý Boleslavi? No. No, ven s tím, nás to zajímá, že jo? Cigarety, že? Ven s tím, co ještě tak jako, co vás jako baví? No, ten zpěv. To jsem vám říkal, že jo. Takže kafíčko si ráda nám, tu cigaretku k tomu. A zaspívám si k tomu. Iveta Vlčková, která má náboj atomový. Děkuju vám. Takže ji musíme zhodnotit, obodovat. Takže paní Ivetě za nápoj lásky dáme 4 body. 4 body? Mně se to strašně líbilo, hlavně se mně líbilo, že opravdu paní Ivetu nerozhodil ani ten podklad. Držela se tvrdošíně svého, dávám 3. Tak já bych dala 4 body za odvahu. Ano. Sem jít, protože já ji třeba nemám. A ještě dám obod navíc za to, že nás paní Iveta, myslím, všechny tady pobavila. Správně, showwoman. Michale, udělej tečku. No, já se musím připojit k Alče, protože skutečně nás tady velice pobavila, velice jsme se tady zasmáli a navíc zpívá líp než moje manželka, takže já dám 5. Budeme sčítat, budeme hodnotit. Paní Iveta Vlčková, 17 bodů.